Máme zde také jeden formulář pro občany České republice, kterým říkáme vítači. V tomto formuláři je praveno: prohlašuji tímto, že jako občan České republiky nesouhlasím s nelegální migrací. Opět, podle zákona není možné schvalovat nelegální migraci. Domníváme se, že vítači, kteří nebudou ochotni toto podepsat, by neměli být obslouženi, ubytováni a neměli by být poskytnuty služby. Prosím, sdílejte, stahujte si formuláře a používejte ji jako projev vašeho občanského postoje a projev vašeho občanského postoje v podnikání. Je důležité, abyste do toho dali svou duši, protože jako občané máte právo šířit svůj názor a jednat podle něho. Děkuji za pozornost. Prosím, navštivte www.našehodnoty.eu, stahujte formuláře a nedovolte nikomu, aby rozstupoval naši ústavu